Pane Šátku, vy jste nedávno byl na dovolené na Maledivách. Je měsíc leden nejlepší čas na to odjet a odpočinout si na chvíli od fotbalu? Myslel jsem si to, ale v podstatě po těch třech dnech, když se začaly některé ty věci, samozřejmě tu dovolenou jsem si domluvil ještě dřív, než došlo k té změně. Ptal jsem se novýho trenéra, jestli mu to nevadí, byť je to jakoby nestandardní, že, ale považoval jsem to za slušný a samozřejmě těch 8 dní, co jsem byl pryč, se může zdát jako krátkých, ale pro mě to bylo nejdelších 8 dní, protože samozřejmě při těch všech změnách, které se u nás jakoby v průběhu té zimní pauzy na začátku hned udály, jsem si odpočinul tak na fuk, že samozřejmě jsem byl myšlenkama pořád zpátky v Plzni a v tom procesu, ale asi je to v podstatě jediný možný termín, kdy člověk může někam vypadnout. No. Kolik hodin denně jste byl na telefonu během té dovolené? Tak já si myslím, že poměrně hodně, ať už s trenérem, se sportovním ředitelem, majitelem, no, takže si myslím, že ty 3-4 hodiny denně jsem si s lidma z Plzně telefonoval, no, takže asi tak. Byl to dnes váš poslední zápas na lavice Plzně? Ne, je pravděpodobně, že ano. Máte už jasno v tom, co bude po novém roce? Ještě ne. Jak náročný byl pro vás konec roku 2019, kdy jste vlastně ve Viktorce vyměnil trenéry, Pavla Vrbu nahradil Adrián Gula? Jak složité období to pro vás bylo? Tak bylo to samozřejmě složitý, nejenom z pohledu té samotné změny trenéra jako takového, ale ten závěr toho podzimu jsme neměli úplně úspěšný ani na hřišti a samozřejmě se tím vytvořil ještě větší polštář pro toho našeho rivala, kterýho jsme se snažili honit a žili jsme a ještě honíme samozřejmě, ale je to o to těžší teďka, že 16 bodů je strašně moc, ale závěr podzimu nebyl úplně optimální, jak výsledkově, tak herně a bylo to pro nás taky těžší období samozřejmě, protože to už bylo takový silovější úplně všechno. Pavel Vrba vlastně přijal nabídku bulharského Ludogorce. Kdyby ji nepřijal, kdyby ty nabídky nebyly, byl by trenérem Viktorky i na jaře? Já na to kdyby nemám moc jakoby rád odpovídat, ale samozřejmě Pavel měl platný kontrakt do 30.6.2020 a já jsem jednou říkal, že bych ho určitě nevyhazoval, takže je otázka, jestli by kdyby nebyla nabídka, či se bavím čistě hypoteticky, jestli by nevyvstala diskuze i bez ohledu na to, že ta nabídka není a že by si hledal, řešil, že pravděpodobně bychom asi v létě smlouvu neprodlužovali, takže nějaká diskuze by byla, ale říkám, je to čistě hypoteticky a to kdyby nenastalo a jsem za to rád. Pavel Vrba také řekl, že nastal ten správný čas na změnu. Cítil se to stejně? Myslím si, že tady se ty naše názory na to potkávají a myslím si, že to bylo opravdu ten pravý okamžik, aby jak Plzeň, tak Pavel nabrali nový impuls pro tu práci a myslím si, že to bylo přesně v ten pravý okamžik. Keď přišel ponuka z Plzně, tak samozřejmě celé jsem si to musel najprv premyslit a zvažovali jsme to s rodinou, ale nebylo to nějaké dlouhé uvažování, lebo jsme museli reagovat rychle. Pavla Vrbu nahradil Adrián Gula. Co pro něj rozhodlo v tom, zda ho vzít či nevzít? Tak samozřejmě je to jeho trenérská kvalita, je to to, čím se dlouhodobě Adrián prezentuje a samozřejmě to, čím se prezentuje, už se souvisí taky s tím, jak my se chceme prezentovat a z tohohle pohledu si myslíme, že to je přesně prototyp trenéra, který může Viktorku mrátit na... Nechci, že jsme neúspěšní, to si myslím, že by nebylo vůbec jakoby fair vůbec vyslovit, ale vrátit se na tu, když to řeknu, uvolněnou i tu herní nějakou pohodu a to, čím jsme se dřív prezentovali. Prostě teď už to bylo takový unavený, už to nebylo úplně ono a myslím si, že Adrián má všechny předpoklady a budou mu vytvořeny možnosti pro to, aby jsme mohli být dál úspěšný a dalo se na to v podstatě koukat a bavilo to fanoušky a měli jsme z toho všichni dobrý pocit a hlavně jsme byli vítězní. Neočekávám, že mi řeknete nějaká jména, ale třeba z kolika zájemců nebo z kolika lidí jste vybíral nového trenéra? Tak u mě to je vždycky stejný. Já v podstatě, jak ty trenéry měním, tak si vytahuji ty starší papíry, kdy jsem vždycky, kdy k tomu jakoby docházelo,
z jakého portfolia člověk vybírá. Já znovu říkám, že v té finální fázi, když to řeknu tak upřímně, tak Adrián byl vlastně jediný, s kým jsme vedli ty osobní jednání a pohovory, takže nebylo to tak nějak, že bychom měli tři kandidáty a souběžně jeli se všema a hledali tu nejvhodnější variantu. Prostě Adrián byl od začátku námi vytipovaný a ty jednání vedly k tomu, aby jsme se dohodli a nemuseli jsme licitovat mezi jedním, druhým, třetím a hledat, pro kterého z trenérů je víc plusů, pro kterého víc minusů. Takže jsem rád, že jsme nemuseli volit tu formu hlasování, což u nás nikdy nebylo, ale vybírání si mezi nějakýma kandidátama. Adrián byl od začátku jediným kandidátem vybraným s ohledem na tu typologii hráčů, co tady máme a ten způsob jeho práce. A byli jsme přesvědčeni a jsme přesvědčeni, že je schopný tu pozici trenéra v Plzni zvládnout a být úspěšný. Spolupracujete spolu už pár týdnů, stačil jste ho nějak poznat. Sedl vám i lidsky? Tak já mám Slováky obecně rád a lidsky mi určitě sedl. Je to ambiciozní, pracovitý člověk. Mám pocit, že nejsem workaholic v klubu sám teďka, takže musím říct, že samozřejmě teď je to všechno v pořádku, ale znovu opakuju, je to taky daný tím, že nehráme ostrý zápasy, nejsme v tom přímém tlaku, v tom stresu, posílání hráčů na tribunu a nějakých výsledkových neúspěchů. Takže já znovu říkám, až tady se bude prokazovat to, do jaký míry ten vztah jsem v tom prvopočátku vytvořil dostatečně silný na to, aby jsme ustáli ty těžší okamžiky, které samozřejmě v průběhu té podzimní, té jarní části jakoby nastanou. Stáhli jste si mladší hráče, celkově Viktorka, zdá se, že omladila. Byl to váš společný zájem s trenérem Gulou udělat takový pomalý postupný rebuild kádru? My jsme si hlavně vybrali, pevně věřím, nejenom hráče mladý, ale vybrali jsme si hráče mladý, který v naší optice dosahují v současné době už kvality pro to, aby v Plzni hráli a jenom se potvrdilo to, že odcházeli na hostování a kde byli vytěžovaní, kde hráli, procházeli si těžšíma obdobíma v jejich kariéře, tak já znovu říkám, že se to ukázalo jako správná cesta a jsem rád, že jsme společně, podotýkám, že to není jenom tak, že přišel Adrián, o kterém se povídá, že rád dělá jenom s mladýma, tak on už to jako deklaroval, opravdu dělá rád s hráčema, který chtějí pracovat, který chtějí naslouchat, který se chtějí učit a tyhle mladí hráči, stejně jako ty starší, to chtějí, pracují a mají už kvalitu na to, aby tady hráli. Takže z tohohle pohledu si myslím, že jsou to mladí hráči, je dobře pro Plzeň, že už by se mohlo přestat říkat, že jsme nejstarší. Budu pokračovat těma mladíkama. Je v kádru někdo, kdo by mohl být nový Vladimír Darida, nový Patrik Hrošovský, kdo má ty největší předpoklady, ti dvě šlepých? Já si myslím, že předpoklady některý hráči určitě mají, nechci teďka vypichovat jednoho či druhého, ale já si myslím, že se velmi dobře jeví Pavel Buch a Aleš Čermák, Úpeš není už úplně nejmladší, ale vypadá velmi dobře Pavel Šulc. Tak já znovu říkám, jsou to kluci, kteří mají obrovský předpoklady pro to být úspěšný, ale jestli budou úspěšní, tak jako jsou kluci, který jsme tady zmiňovali, to samozřejmě ukáže až čas. Bylo to specifický období, byli to hráči, kteří hráli Pavlem Horvátem, byli v té naší první éře jiný než ta éra, která je teďka, takže samozřejmě odešel Patrik, hraje kvalitní soutěž Rošovský, teďka odešel Michal, takže já věřím, že ty kluci mají šanci se do evropských klubů, větších evropských klubů posunout, ale samozřejmě ještě musí prokázat kvalitu to, aby v nich zůstali a hráli tam a nevraceli se po půl roce, po roce, po neúspěšných taženích Evropou a svědomím, že můžou hrát jenom Českou ligu, takže teď je na tom, aby ty kluci ještě prokázali kvalitu v těch soutěžích, kam přestoupili. Nakousal jste tu generaci Pavla Horváta, ta pomalinku už končí. Jak to vnímáte, protože jste s nimi prožil tituly základní skupiny Ligy mistrů, základní skupiny Evropské ligy? Určitě vám přirostly k srdci. Je to těžší, protože samozřejmě se mým k těm klukům mám absolutně zvláštní vztah. Je to opravdu, dneska tady mám vlastně Bakyho v pozici trenéra, Matuše v pozici trenéra, Horvy mi dělá trenéra B mužstva, Kolda je v podstatě na manažerské pozici, takže zatím to na mě nepůsobí nijak depresivně, protože ty kluci zůstávají v mojí blízkosti, ale samozřejmě
v té kabině to bylo specifický, byly to výrazné osobnosti, ještě tam nějaký starší kousci zůstali a jsou výrazní teďka i ty mladší kluci, takže samozřejmě život a fotbal to přináší, že člověk se musí někdy rozloučit a tak, jak to bylo v případě Michala, kdy to není jednoduchý, ale musí se to pochopit, tak i v případě těch starších kluků je to naprosto logický krok, který život a fotbal přináší. A nechybí vám trochu těchto ti grázlíci, ta starší generace? Tak když to bylo, tak jsem si říkal, kéž by to nebylo, protože těch věcí, které jsme řešili mimo fotbalových, bylo strašně moc. Teď je pravda, že už jsme takový v uvozovkách ukázněnější, umravněnější, už to není taková divočina, jako to byla v dobách Pavla Horváta, ale já se čím dál tím víc a přemýšlím nad tím, že to opravdu bylo dané tou osobou Pavla Horváta, že ty kluky uměl kolikrát strhnout k věcem, které nejsou úplně typický pro profesionálního sportovce. Takže z tohohle pohledu, kdyby se narodil někdo takový, jako byl on a nesl do té kabiny samozřejmě i tenhle ten prvek. Jedna věc je ta genialita samotná na hřišti, ale zároveň takový ten jiný rozměr toho života, tak bych se asi nezlobil, protože by to oživilo, posunulo, stmelilo a my jsme byli vždycky výjimeční tím, že jsme byli silní, že jsme byli kompaktní, zevnitř a nešlo se do nás v podstatě dostat a tím nechci říct, že by to tak nebylo, ale přece jenom v té éře Pavla Horváta to bylo výrazně snažší, že jsme byli opravdu v tomhle tom dominantní a ta parta, ta skupina těch kluků byla uzavřená, byla silná, nepustila v podstatě nikoho zvenku mezi nás. Tahle ta parta se teprve vytváří, dochází těm obměnám, musí si vytvořit vlastní hierarchii v té kabině, ale jsem přesvědčený, že jsou tam vůči osobnosti, které mají předpoklad stejně jako Pavel na hřišti. Ty předpoklady, co měl Pavel mimo hřiště, zatím u nikoho nevidím a jsem za to taky rád, že to nemusím řešit, ale myslím si, že jsou to super kluci, kteří jsou schopni vytvořit taky dobrou partu a úspěšnou partu pod novým trenérem. Viktorka nemá takový rozpočet jako oba dva pražské velkokluby. Dá se stále Plzeň považovat za jedno z těch hlavních aspirantů na titul? Tak letos už to je horší. Samozřejmě ambice před soutěžním ročníkem jsme měli. A troufnu si říct, že přesto, že nemáme rozpočet jako oba dva pražské kluby, tak ty ambice máme, budeme mít. Jsem přesvědčený, že i v nový před novou sezonou další, která je teda strašně daleko, když se nestane nic zásadního, budeme chtít atakovat čelo České ligy. Takže já znovu říkám, že vůbec to, že nemáme rozpočet, jako má Sparta nebo Slávě, nás nevede k tomu, že bychom snižovali a měli snižovat sportovní ambice toho klubu. Takže já jsem přesvědčený, že se budeme snažit pořád Spartě a Slávě vytvářet hodně nepříjemnou konkurenci a vždycky se budeme snažit být tím aspirantem na první, druhý, třetí místo a zásadně promluvit do pořadí v tabulce. Určitě, ale pro vás těžké v těch finančních závodech při pořizování hráčů konkurovat těm dvou týmům. Není to pro vás demotivující, nebo naopak je to o to větší motivace jim potom ukázat, že i za málo peněz v uvozovkách se dá sehnat hodně muziky? Je to tak. My teda s nima nekonkurujeme v těch, že opravdu jste to řekl naprosto přesně, my s nima v tomhle konkurovat nemůžeme. Demotivační to není, je to výrazně složitější, ale je to furt cesta, protože samozřejmě těch hráčů není tolik, který by se dali pořídit v uvozovkách, řeknu lacino, to si myslím, že už nejde vůbec nic u nás v našich podmínkách s nějakou vysokou kvalitou, ale znovu říkám, ta motivace pro nás, pro všechny s vybíráním si hráčů v jiných destinacích, v jiných zemích, s jinou typologií. S koncem smlouvy třeba i. S koncem smlouvy, což někdo může považovat za jakoby signál, že bereme jenom hráče, kteří jsou v uvozovkách bez smluv. Nicméně je to jedna z cest, kdy ty hráči mají poměrně vysokou kvalitu, nejsou kluby, které by byly schopni uspokojit jejich potřeby. A tady jsme třeba na trhu my, kdy využíváme těchto možností, kdy kvalitního hráče, byť bez smlouvy nebo
před koncem smlouvy jsme schopni jakoby podepsat s výhledem k nám, ať už to byl Bogel, že si typujeme hráče, kterým za půl roku končí smlouva, jsme s nima v jednáních a pak je samozřejmě jsme schopni podepsat, protože jsme přesvědčeni, že ten jejich tady výkon se dá ještě posunout a jestli to bude nebo nebude stačit samozřejmě na Slávě nebo Spartu, to zase ukáže až samotný čas a já doufám, že minimálně ve třech případech se ve dvou trefíme, takže že z těch hráčů je schopný trenér ještě dostat víc a posunout ten jejich limit ještě o něco vejš, protože to je třeba vidět u hráčů Slávy, který opravdu teďka udělají někteří obrovský z mýho pohledu výkonnostní jakoby vzestup a je to tréninkem, je to prací, je to náročností, je to jejich přístupem a úplně stejně musíme pracovat i my. Ty příchody vlastně jdou asi ruku v ruce s tím, že Viktorka si na sebe musí vydělat. Nemáte v zádech takového partnera jako Slávie nebo Sparta nebo majitele bohatého. Jak do toho vlastně promluví evropské poháry, ze kterých jste vypadli na podzim? Byl to pro vás velký problém? Myslím si, že letos to nebyl zásadní problém z pohledu ekonomiky, protože jsme hráli loni mimořádně úspěšnou Ligu mistrů. Vydělali jsme opravdu dost peněz na samotné fungování. Nicméně byl to problém zásadní a to je sportovní. Hráči přišli o tu konfrontaci s tou Evropou, fanoušci přišli o možnost být v tom evropském dění a samozřejmě i ekonomika pro nás z evropských pohárů a z prodeje hráčů zásadní tam chyběla, ale nebyla natolik zásadní, aby to pro klub mělo nějaký katastrofický dopad, ale nebudeme se tady tím, že prostě chceme udělat všechno pro to, ale zejména z pohledu toho sportovního progresu a té konfrontace, všechno pro to, aby jsme příští rok v Evropě byli a samozřejmě tím přinesli do Plzně a do pokladny Viktorky zase nějaký peníze z těch evropských pohárů. Co vás na evropských pohárech baví nejvíc? Když ty dvě soutěže se člověk od sebe oddělí, tak samozřejmě Liga mistrů je, byl jste s náma, viděl jste, je to něco mimořádného, co člověk v podstatě chce to ochutnávat, protože samotný ten kulturní prožitek, ať už pro fanouška, pro funkcionáře, pro hráče, je mimořádný. Nebudeme se bavit o ekonomice, to je úplně z jiné planety, ale samozřejmě ta Evropa je něco, co proto to vlastně člověk dělá. Člověk to musí mít nějaký cíl a pro nás ty evropské poháry, to ty základní skupiny, kdy jste i v těch jiných zemích, konfrontujete se s jiným fotbalem. Je to něco, co když člověk ochutná a má to častěji, tak už bez toho nechce být. A já znovu říkám, že tím, že jsme to hráli často, tak se to člověku jakoby zachutná a já znovu říkám, je to fantastický pro město, pro fanouška, pro funkcionáře, pro hráče. To posouvá vás to vždycky o kousek dál, motivuje vás to zase k další práci. Vidíte spoustu věcí, které by se daly dělat jinak, posouvat a pro nás Evropa je výzva. A inspirace zároveň. Přesně tak, a inspirace zároveň a chceme v té evropské fotbalové rodině zase být vidět. A byli jsme tam 10 let poměrně dobře vidět a nechceme připustit, že by se Viktorka z té evropské mapy vytratila. Neříká se mi to lehce, ale dostal jsem skvělou nabídku z Brugge, z Belgie a domluvil jsem se tady s panem Šátkem, s novým trenérem Gulou a se sportovním ředitelem, že je nejvyšší čas prostě ochutnat jinou ligu. Na konci ledna jste realizoval největší odchod v historii Plzně, prodej Michala Krmenčíka do belgických Brugge. Bylo těžké pro vás mu dát zelenou k odchodu? Těžký to bylo, ale na druhou stranu jsem to Michalovi slíbil. Bavili jsme se o tom, když ty parametry naplní naše představy a Michal to bude chtít a nebude tam teda žádná zásadní překážka pro to, aby k tomu transferu mohlo dojít, tak samozřejmě tady ta překážka se dá považovat příchod nového trenéra, že už jsme byli na soustředění, ale samozřejmě v rámci komunikace s trenérem jsme dospěli k názoru, že by bylo vhodné ten transfer učinit. A i když ne lehce, ale udělali jsme to a jsem rád, že Michal už nastoupil, že ho trenér pochválil a budu mu držet palce, aby se mu v Brugách dařilo.
Byla to vlastně nabídka od belgických Brugge last minute, na poslední chvíli přišla těsně před koncem přestupního termínu. Jak to probíhalo? Bylo to v podstatě poměrně opravdu rychlý, bylo to za 48 hodin hotovej přestup. My jsme si to natrénovali loni s těma Brugama a tím, že jsme na to měli teď relativně méně času a Michal už byl ve stavu zdravého hráče, tak spoustu věcí bylo usnadněných. Myslím si, že ty smlouvy kluci jenom opravovali datumy s ročním posunutím a bylo to opravdu konstruktivní a seriózní jednání z jejich strany. A bylo to tak, že zavolal agent, že ta nabídka je, ale že ty Brugy v podstatě teď sbírají odvahu se jako ozvat podruhý. Nabídka přišla, opravdu byla korektní, byla tam nějaký drobný niance úpravy a pak jsme Michala pustili na zdravotní prohlídku, kterou prošel a v podstatě opravdu během 48 hodin došlo k uzavření transferu. Mišo Krmenčík řekl po přestupu, že jste frajer. Zahřálo vás to u srdce? Jak on mi to říkal často vždycky, když se mu vyhovilo něčem. Samozřejmě je to ten jeho způsob rozpravy, takže já znovu říkám, zahřálo mě to u srdce, protože Michala mám rád a on pak řekl, že jsem jeho táta, že on je můj synek, tak ten vztah byl maličko tím, že se spolu probíjíme tím fotbalem relativně dlouho, od jeho 13 let, tuším, si ho táhnu jako kouli na noze za sebou, tak znovu říkám, že jsem strašně rád, že to dotáhl, kam to dotáhl. Chtěl byste takového syna, jako je Krmenčí? Já si úplně myslím, že asi ne, on je na druhou stranu taky frajer, umí taky spoustu věcí, ale nechci říct, že ne, to, aby to se nevyznělo, ale samozřejmě já mám svoje syny, s tím jsem spokojený. Jsou to taky frajeři, ale mám Mišu rád opravdu jako vlastního a doufám, že to tam zvládne a že v tom prostředí se s tím popere. Teď jsme tak daleko, že to vypadá, že tam spíš přestoupím já než on. Kam přestoupí Adolf Šádek, protože vlastně na té tiskové konferenci před začátkem zimní přípravy jste řekl, že spíš přestoupíte vy než Michal Krmenčí. Máte někam namířeno? Já si myslím, že já zatím mám svoje místo tady a ještě jsem nedodělal všechno, co jsem rozpracoval. Navíc jsem ve strukturách LFA, takže já mám práce dost, ale moje místo je teďka ve Viktorce a po nějakým odchodu a transferu ani do toho Janova zatím nepřemýšlím. Je vůbec možné, že by se vaše pouto s Viktorkou přetrhlo? Já si to představit neumím, ale člověk by v životě nikdy neměl říkat nikdy.